Vážení a milí posluchači, omlouvám se za prvotní malinké zdržení a vítám vás u dalšího pořadu Studia Berlín Svobodného rádia. A ve vysílání vítám i zase opět tedy Jirku Franka. Jirko, slyšíme se? Ano, slyšíme, hezký večer. Tak, je to náramná věc, když Microsoft Windows začne instalovat minutu před začátkem vysílání aktualizace a spadne celý systém. Takže tohle to opravdu miluju. Tak já doufám, že teď už to bude všecko v pořádku a že budeme vysílat teda bez problému. Tak. Samozřejmě dnešní dvouhodinovka je tak jako vždycky s interakcí. Telefonní číslo do studia 608 065 958 je pro vás, vážení a milí posluchači, připravené. Připravený můžete v první části, tak jak jste zvyklí, psát SMSky. V druhé části se budeme samozřejmě těšit i na vaše telefonické dotazy. Máme změnu ve vysílání programu. Pokud jste se dívali, tak já jsem tam uvedl, že dnešní program ponese název, který se vztahuje k tématům rodinné politiky, Istanbulské úmluvy a podobně, ale protože host dnes na poslední chvíli odřekl, tak jsem rád, že je tady s náma Jirka Froněk a že si můžu povídat dneska s ním. Tak, Jirko, než začneme, jaký je v Karlových Varech počasí, prosím tě, protože tady v Berlíně je teda úplně odporně. Zataženo, neprší. Tak tady teda... Ale je to takový počasí jako úplně hnusný, no. Jo, tak ono to k tomu dubnu asi patří. Tak, chci ještě upozornit na jednu věc. V dnešním příspěvku budu mít zprávu týkající se Ukrajiny, ukrajinského prezidenta Zelenského. A upozorňuji, že pouze vlastně předkládám informace zveřejněné investigativním novinářem Seymourem Hershem. A není to reprodukce nějakých mých názorů nebo nějakých stanovisek. Je to prostě zpráva, kterou přináší investigativní novinář. V zahraničí se zprávy od Seymoura Hershe objevují v České republice nikoliv. Ty zprávy jsou velice zajímavé a velice závažné. Než se k tomu ale dostaneme, tak chci prvně hovořit o aktuálních tématech, které se sice týkají Německa, ale oni se týkají zejména tedy i České republiky. Já jsem se odvážil 11. a včera v noci pustit si pořád s panem Lancem, který běží v noci na veřejnoprávní televizi ARD. A skutečně jsou to pořady pro silné nervy. Je to diskuzní politický pořad. A 11.4. měl pan Lanz ve studiu podnikatele Michaela Otto. Michael Otto je zakladatel toho velkého zásilkového obchodu, zejména s oblečením Otto, který se jmenuje. Vlastně podle jeho jména. Možná si pamatujete z 90. let na takový ty katalogový prodeje, takže to je přesně ono. Potom tam byla klimatická aktivistka Karla Remstma, taková mladá, řekněme, německá Greta Thunberg, ale ve stonásobným horším vydání. Mimochodem, tahle ta klimatická aktivistka, ta brečí na sociálních sítích, vysloveně brečí, že je poslední generace a že všichni umřeme, pokud něco neuděláme s klimatem. Pak tam byl ekonom působící nebo věnující se
pracovnímu trhu. Simon Jäger a žurnalistka ze Süddeutsche Zeitung Katrin Hartmanová. Bavili se tam o práci a o podnikání vlastně budoucnosti v návaznosti na celou klimatickou agendu a politiku. A v podstatě od ekokomunistek Karly Remstma a té novinářky Katrin Hartmann z těch jejich projevů tam naprosto vyplynulo, že touží po naprosto tvrdém čínském komunismu zabaleném do zelené barvy. Proč? Protože klimaaktivistka by nejraději zakázala okamžitě samozřejmě spalovací motory a všechno možné a dokonce by i mladým sebrala iPhony, si představte. A ta žurnalistka, nebo ta novinářka Katrin Hartmann, tak ta tam třeba prohlásila, že by bylo skvělý, kdyby se přestali vyrábět oblečení vlastně z těch umělých látek a vyráběli se jenom z čisté bavlny a že lidé si přeci můžou zaplatit za svetr ne tady, já nevím, třeba 500 korun, ale 3000, že na to mají, protože se všichni máme výborně. Co mě překvapilo ale u toho nejvíc, tak vyjádření Michaela Otta, který, já nevím, tady 40 nebo 50 let má tenhle ten obrovský obchod, tedy s oblečením. Ten samozřejmě říkal v tom pořadu, že o to jako ta firma, že v Africe zřídili plantáže na tyhle ty různý, na vlastně na tu ekologickou vlnu a podobně, ale že že prodávají tedy i vlastně to oblečení, které obsahuje, já budu říkat umělou hmotu, aby to bylo pro každého jasné, nicméně, že do budoucna, že s tím, s tou klimatickou politikou souhlasí a že vlastně do budoucna si lidé sami vyberou to oblečení, které je teda klimaticky neutrální, i když je drahý a v podstatě si ho může dovolit, řekněme, jenom určitá část obyvatelstva. Prostě naprosto něco demagogického, něco příšerného a já doporučuji opravdu každému, kdo umí němčinu, kdo umí německy, ať si Lance pustí tyhle ty pořady, protože z nich se naprosto přesně dozví, kam směřujem a co nás čeká a co nemine. Ovšem největší pecka byla včera právě u Lance, když tam byla Franciska Giffey, vy toto jméno znáte z našich zpráv, to je starostka Berlína od sociálních demokratů. Potom tam byl novinář Michael Bröcker, který za celou dobu toho pořadu řekl asi dvě věty. A teď dávajte dobrý pozor. Byla tam stavební inženýrka Christine Lemaitre a architektka Fabienne Hölzl. A téma bylo budoucnost velkých měst. Škoda, že takový pořady nevysílají i u nás veřejnoprávní média, protože si myslím, že dva takovýhle pořady by stačily k tomu, aby v České republice v ulicích byly ne demonstrace, ale přímo revoluce. Když tam ta stavební inženýrka Lemaitre a ta architektka Hölzl začali vyprávět o tom, že je potřeba samozřejmě z velkých měst odstranit soukromou mobilitu
poháněnou spalovacími motory, to znamená auta, když tam začali vyprávět o tom, jak je potřeba vlastně udělat ta města zelená v tom smyslu, že se zablokují ulice, že se vybudují ty cyklostezky, které teda se samozřejmě budují, a že se tam, a to bylo právě důležitý, že se v těch městech vytvoří sociální zóny, kde se budou lidé spolu setkávat a budou tam spolu společně žít, protože nebudou moct kam jezdit, takže je to naprosto skvělá a výborná budoucnost. Oni tam vzali jeden model ze Španělska, kde ve Španělsku mezi pár domy, řekněme pár bloků domů, tak tam zahradili nebo zatarasili ty silnice, udělali tam takový promenády, zelený stromečky, parčíky, lavičky a podobně, tak, že tohleto teda jako je nedostatečný, že se takhle v tomhletom směru musí ubírat celý to město. Jo? Takhle musí být přestavený velký. A samozřejmě v celé Evropě. Franciska Giffey jim na to odpověděla, nebo jí na to odpověděla týhletý stavební inženýrce, že sice jako ten nápad s těma blokama zelenýma je hezký, ale že je tady potřeba zachovat sociální smír, a jak teda by vyřešili to, že někteří lidé budou bydlet vlastně mít okna do té zeleně a do těch promenád a budou to tam mít skvělý, kdežto na konci těch bloků už budou lidé mít okna do těch silnic, kde je toho CO2 hodně a tak dále, že by to vedlo k sociálnímu napětí. Načež teda ta architektka Fabienne Hölzl, tak jí odpověděla to, co já jsem vám teď říkal, že ne, že ty bloky, že to je málo, že se musí vystrnadit prostě auta a veškerá, já to teď řeknu lidsky, špína ven z města. To by samozřejmě bylo docela k zasmání, pokud by to nemysleli smrtelně vážně. A teď dobře poslouchejte, co tam zaznělo jako poslední. Já nevím, která z nich to byla, myslím, že ta stavební inženýrka prohlásila, že když přišla pandemie korony, toho covidu, takže ze studenty prolítala celý svět, ukazovala tam fotky, že byla v Itálii a že byla tamhle v tom ve Španělsku a kde si cosi, a že se tam dí to sociální chování těch lidí, jak se chovají, a že vlastně to bylo úplně skvělý, když ty města byly bez aut, nikdo nikam nejezdil a nikdo nikam necestoval, a že ta pandemie byla a ty lockdowny, že to bylo naprosto úžasný, a že v podstatě tou formou těch lockdownů se vlastně, že bude taková budoucnost těch velkých měst. Na závěr k tomuhle tomu chci jenom dodat, pokud si všimnete, tak to zastoupení těch hostů u Lance bylo víceméně ženské. Ti chlapi, kteří tam byli, tak dostávali velice málo prostoru, protože samozřejmě tam byli v menšině, a ani neodporovali těm ženským. Tohle to je ten důvod, proč se tady vede politika radikálního feminismu. Proč kvóty a proč cpou do těch vedoucích ústředních pozic vlastně jenom ženy. Mimochodem, všechny, které jsem jmenoval, snad kromě té Francisky Giffeyové, tak jsou napojený přímo na Davos. Tak to je jenom pro zajímavost. Skutečně, kdo chcete vědět, jaká nás čeká budoucnost, protože to jsou všecko věci, které jsou odsouhlasené, odklepnuté. Taková je unijní politika.
tak puste si lance. Nevím, jestli je to v České republice dostupný, ale já tady v Německu se na to normálně dostanu bezplatně přes ARD webové stránky. Jirko, překvapuje tě to nebo nepřekvapuje a hlavně, co říkáš na to, že se tyhle ty diskuzní pořady vedou ve veřejnoprávních německých médiích, ale v České republice jako vůbec nic? No, vůbec mě to nepřekvapuje, protože je to, že jo, moderní, je to v rámci agendy a je to v rámci a v souladu s Evropskou unií a v podstatě jakoby politikou sebevraždy, kterou Evropa momentálně páchá, takže mě to vůbec jako nepřekvapuje. Co mě překvapuje, že třeba jakoby na to lidi vůbec koukají, na takovýhle jakoby vyšinutý panoptikum, jo, plný nějakých bláznů, který tam vypráví nějaký bludy, nesmysly, protože třeba já se vrátím na začátek, co jsi říkal, vem si, že bavlna a výrobky z bavlny, tak jsou s náma tady tisíce let, jo, to se vyrábí prostě od jak tě živa, jo, to si každý může v podstatě i najít nějaký encyklopedii, kde se teda bavlna vzala, že jo, to tady vyprávět nemusíme. Hmm. A nahrazovat to jakýma si plastovýma náhražkama. Já tomu třeba jakoby můžu rozumět, může mě to natchnout, ale jako člověka, který má kožní problémy, jo, nebo prostě jakýkoliv problémy a nemůže tady ty plastový hadry na sebe brát, tak přece nebude chodit jak nějaký nuzák, protože pro něj nebude mít kdo co vyrábět, jo, což je naprostej skandál, nehledě na to, že ne každý se chce odívat do tady těch plastových recyklátů. Hmm. Tak tady jde o to, promiň, já ti do toho skočím, tady jde o to, že samozřejmě to oblečení z čistý bavlny je mnohem dražší než nějaký čínský tričko. Tady, když si koupíš tričko za 2 eura, tak v tom máš tu syntetiku, že jo? Když si ho koupíš značkový, 100% bavlněný, tak za něj zaplatíš 50 euro. Jo, a oni ty trička za ty 2 eura prostě chtějí zrušit, zlikvidovat. S tím, že lidi si budou kupovat jenom ty trička za těch 50 euro, ale kdo si to může dovolit? Jo, ještě s tím, že no tak lidi nebudou mít plný šatníky, nebudou mít v šatníku 20 triček, ale budou tam mít jenom 2. No, rozumíš, o to jde. Hlavně to navazuje na tu jejich agendu vlastně oběhové ekonomiky. Ano, o tý tam byla také řeč. Ano, ano. Jo, že prostě ano. Oni mají za cíl to, aby se nevyrábělo něco novýho, ale aby nejlépe to cirkulovalo. To znamená, můj svetr dostanou moje děti a jejich děti a jejich děti, dokud prostě se na nich nerozpadne, jo, a novej si kupovat nebudou. Jo, to je prostě pohled na svět úplně zvrácený, jo, a ještě k tomu od lidí, který s úsměvem na tváři sedí v SUVčku a řeknou ti, že by jako rádi zakázali auta, jo, anebo letí tryskáčem a třeba na nějaký ekologický jednání, že jo, v rámci Evropské unie a pak vypráví o tom, jak by vlastně se nemělo lítat, jo, to je prostě absolutní vrchol pokrytectví a já nevím, nebo nerozumím tomu, proč někteří to nevidí. Jo, přitom je to naprosto jasný. Není to ani blízko, ani daleko. Je to přímo, každý to má před očima. Jo, že prostě tato jakoby sorta lidí tak jsou v podstatě největšími pokrytci. Jo, to stejný, když že jo, běhají v nějakých těch drahých kostýmkách. Jo, třeba jsou schopní zaplatit, že jo, 50-100 tisíc za šaty, to problém pro ně není, jo, ale řeší to, jestli někdo má novej nebo starý svetr, jo, to je prostě vrchol drzosti a pokrytectví. To jsou úplný psychopati, to už se nedá jinak říct, jinak ta žurnalistka nebo ta novinářka ze Süddeutsche Zeitung, tak a ono vůbec, když se celkově tady podíváš na ty ženský, jo, já nemůžu říkat ženy.
to jsou prostě ženský, hlavně tady v Berlíně, ale i tahle stanovinářka, když se na to podíváte, oni jsou oblečený, jak kdyby to vytáhl z popelnice. Opravdu, jak kdyby si to vytáhl z popelnice a tohleto, tomuhle tomu se diví každý člověk, kterýho já vezmu k sobě do Berlína. To je první, co tě bouchne do očí. Kam zmizela ta ženskost? Kam zmizela ta lidskost? Jo? To je prostě něco naprosto neuvěřitelného. Oni si v tom ještě libují a vnucují to vlastně celý společnosti. Takže já tohleto uzavřu jenom tím, že když vidím to zpravodajství tady v Německu, protože oni to tady otevřeně všechno říkají, úplně otevřeně. A když vidím to zpravodajství v České republice, který je naprosto osekaný, naprosto nic neříkající a v podstatě se člověk nic podstatného nedozví, tak já říkám jednu věc. Politika České republiky, respektive volby v České republice, volby do parlamentu, mně osobně už přestali tak nějak jako v tom žebříčku hodnot brát. Samozřejmě já k těm volbám chodím, budu k něm vždycky chodit, ale emočně mě zas až tolik nezajímají, protože to důležitý, i to, kolik bude ve finále stát ten rohlík, jestli bude stát 2 koruny nebo 5 korun, se stejně rozhoduje v Bruselu. Na základě těch nesmyslů, jako jsou Green Deal a podobně. Takže já chci všechny, kdo nás poslouchají, vyzvat, aby nebyli letargičtí, až přijdou volby do Evropského parlamentu, protože ty jsou mnohem důležitější než naše parlamentní volby. Toho, koho pošlem do Bruselu, tím, že se tam dělají tyhle ty šílený zákony, tak tím si spečeťujeme osud naší země a i vnitrostátní politiky. A z tohoto důvodu já budu mít taky ve vysílání pravidelně jednoho europoslance, kterého vám teď ještě neprozradím, ale budu tady mít jednoho zajímavého europoslance, který bude přinášet zprávy z europarlamentu, protože ty zprávy právě, co se děje na půdě Evropské unie, tak jsou jedny z nejvíce potlačovaných zpráv v našich médiích. Protože oni moc dobře vědí, že pokud by se to dostávalo ven, tak to v těch lidech vlastně to ty lidi naštve, nazlobí je to. A možná spousta z nich konečně začne i o té politice nějakým způsobem přemýšlet. Jirko, když jsi zmínil tu politiku destrukce, tak já tady budu destruktivně pokračovat, protože Němci se rozhodli, samozřejmě všichni to víme, měli jsme to i ve zprávách, že zavřou teďkon 15. vlastně zítra poslední 3 svoje jaderné elektrárny. Ty vyrobí více než 32 miliard kWh energie, která je ještě ke všemu šetrná k tomu jejich klimatu. No a poslední 3 německé jaderné elektrárny zásobovaly více než 10 milionů nikoliv lidí, ale domácností. 20 významných vědců ve svém otevřeném dopise německému kancléři poukazuje na to, že 3 zbývající jaderní reaktory svou roční produkcí přibližně 32,7 miliardy kWh zásobovaly více než 10 milionů domácností klimaticky neutrální energií. Šílenství tyhle zelené ideologie nemá absolutně konce. Dílo zkázy pokračuje. Německo likviduje samo sebe jako průmyslovou zemi a stahuje s tím průmyslově i Českou republiku. Dne 15. dubna, tedy zítra,
mají být definitivně odstaveny poslední tři zbývající jaderné elektrárny, já je vyjmenuju Izár 2, Neckarwestheim a Emsland. Rozhodnutí je nezvratné, jak prohlásil německý ministr hospodářství a klimatu Robert Habeck, samozřejmě ze strany zelených. Ze strany podnikatelů a opozičních stran se však ozývá krupěj kritiky. Požadují prodloužení provozu těchto elektráren, nikoli v postupné vyřazení jaderné energie. Nyní 20 významných vědců a nositelů Nobelovy ceny zveřejnilo výzvu kancléři Olafu Scholzovi. Ve svém otevřeném dopise vyzývají německou vládu, aby jaderné elektrárny nezavírala, o čemž informuje i německý mainstreamový deník Die Welt. Vědci argumentují tím, že tři zbývající jaderné reaktory s roční výrobou přibližně 32,7 miliardy kWh dodávaly více než 10 milionům domácností energii šetrnou ke klimatu. No a v budoucnu by se tak podle nich mohlo ušetřit až 30 milionů tun CO2 ročně ve srovnání s uhelnou energií, která tyhle ty vlastně jaderné elektrárny nahradí. Je to hezké gesto od nositelů Nobelovy ceny, ale já se ptám, kde tito nositelé Nobelovy ceny byli před rokem, před dvěma lety, kdy už se vědělo, kde byli v roce 2011, když Merklová a její vláda tehdy rozhodla o tom, že vystoupí Německo z jaderné energie. Kde byli? Proč dva dny před uzavřením jaderných elektráren? Nevím, nechápu to. Ale já mám na Jirku dotaz. Proč se zavírají, tedy v rámci té ekologické politiky, ty takzvaně ekologicky šetrné ke klimatu jaderné elektrárny v Německu a místo nich se spouštějí ty uhelné elektrárny. Proč to tak je? Tak jako proč to tak je, to ti nepovím. Jo, zcela jednoduše, protože je to jakoby iracionální. Je to úplně mimo logiku a nelze to pochopit. Jo. Já si myslím, že oni se domnívají, že ty jaderné elektrárny, tak ten vyprodukovaný v podstatě odpad, jo, ten radioaktivní, tak tím, že nelze nějakým způsobem zlikvidovat, jo, krom teda České republiky, ta jako umí zlikvidovat ledasco a krom německých odpadků pálí různý tady ty vodkaliště a takovýhle věci, jo, takže zas tak ekologický to není, jak by se mohlo zdát, ale rozhodně je to tisíckrát čistější než spalování uhlí, jo, a já absolutně nevím, proč agenda, která jakoby chce, nebo chce, tváří se tak, že chce zlepšit životní prostředí na celé planetě, tak proč se jakoby inkliminuje k takovýmhle iracionálním cílům, nevím. A stejně jako ty, nevím, kde byly právě ty nositelé Nobelových cen a všechna ta skupina davy, jo, různorodých odborníků, který všechno ví, všechno znají, všemu rozumí. A někteří ano, jo, je to tak, prostě jsou odborníci, tak proč celou dobu mlčeli? Proč jim to vůbec nevadilo? A teď, když dojde na jakýsi lámání chleba, tak oni řeknou, no víte, on to asi není úplně dobrý nápad, já si myslím, že byste to dělat neměli. Asi možná do budoucna si chtějí jakoby ulevit svýmu svědomí, že přesto něco udělali, i když my víme, že v podstatě jakoby pro ně je to poznámka v podstatě k ničemu, protože oni mají nějaký svoje plány, mají nějaký svoje vize a oni je naplňují bez ohledu na to, co si myslíš ty, co si myslí odborník, co si myslí Albert Einstein a tak dále. Jo, všechno prostě stahujou do těch svých plánů. Jirko, komu se platí emisní povolenky?
No, platí se tomu, kdo je vydává. A vydává je kdo? Že vydává Evropská unie. Tak, a teď mě dobře poslouchejte. Proč se ruší jaderná energie, která je tedy šetrná ke klimatu a nahrazuje se špinavou uhelnou elektrárnou? Já chci jenom upozornit, že na rozdíl od českých uhelných elektráren, tak ty německé jsou dost špinavé, jo? Když to tak řeknu. Protože tady už pronikají názory v Německu, že se právě jedná o ty emisní povolenky. Jak vytáhnout z lidí a ze státu peníze. Když máte jaderné elektrárny, na které emisní povolenky nepotřebujete, tak elektřina je levnější, samozřejmě, a emisní povolenky se tedy prodávat nemusí. Ale když ty jaderky nahradíte uhlím, tak co se stane? Explodují ceny elektřiny, to se tady ve zprávách říká neustále, a samozřejmě je to obrovský biznis, protože z těch emisních povolenek je to tam naprosto, naprosto jasný. Pokud se tímto způsobem zvýší ceny energie v Německu, pokud Německo vlastně začne odebírat, nebo ne začne, ale bude odebírat hodně elektřiny jak z Francie, tak z České republiky, tak co se stane s cenami energií i v České republice? Jirko, jaký ty máš na to názor? No samozřejmě, že ty ceny se pak budou odvíjet od nákladů, takže elektřina bude dražší díky tím emisním povolenkám, ale ona bude dražší i kvůli tomu, že ji bude třeba míň. Jo, to je jakoby další faktor. A třetí faktor je, když Němci se podívají na tak slabýho souseda, kdy český poslanec v podstatě jakoby řekne, no tak my nechceme do Česu moc zasahovat, aby náhodou jsme nenaštvali Německo a podobný takovýhle jakoby fráze servilní, kdy oni jsou schopní vypnout český domácnosti a tu elektřinu třeba přeposlat jako do Německa, jo, tak vidíme, že Německo se s tím jakoby hlavu moc neláme, protože oni ví, kam šáhnout. A tady jsou tak servilní ty otroci, vazalové, že prostě jsou schopní pro ně udělat cokoliv. Jo. Takže když Německo řekne, hele, potřebujeme elektriku, no tak jako Češi okamžitě přiklušou, jo, jak největší pacholci a budou sloužit. No. Tak Brusel potřebuje hodně peněz, Brusel potřebuje hodně peněz, my samozřejmě víme na co, a tohleto je v podstatě, ty uhelné elektrárny německé jsou pro ně naprosto skvělou dojnou krávou. Jo, to se jinak říct ani nedá. No a zaplatíme to opět my všichni, to je naprosto, naprosto jasné. Takže toliko tedy k těm jaderným elektrárnám. Habeck, jenom k tomu dodám, dostal naprosto ironicky řečeno výborný nápad, že sice se zastaví výroba elektřiny v těch jaderných elektrárnách, ale zatím se ponechají v nějakém nouzovém režimu jako elektrárny záložní. To ještě nikdo nikdy na světě neudělal, aby použil jaderný elektrárny jako záložní elektrárny. To se ještě v životě nestalo. A jestli se Habeck domnívá, že jadernou elektrárnu znovu spustí stisknutím tlačítka, že ona hned naběhne, tak je to úplnej blázen, úplnej magor. Takže tohleto vládne v Německu. V České republice samozřejmě čekají na evropská řešení a nejenom na evropská řešení, oni čekají hlavně na ta německá řešení. No,
Ono tady není ani takovej problém s tím, že by byl nedostatek té elektřiny, protože oni nahradí prostě tou elektřinou z těch uhelných elektráren. Ale problém je ten, že to prostě naprosto brutálně vyskočí těma cenama nahoru. Tak a ještě jedna věc, co nás v České republice čeká a nemine, protože v Německu už je to na spadnutí, nebo ne na spadnutí v Německu, už to odsouhlasili. Odsouhlasili to, že se nesmí používat plynový kotle u novostaveb a že se budou muset i vlastně renovovat ty nemovitosti, domy, kde se ty kotle budou taky muset nahrazovat nějakýma těma ekologickýma. A nejedná se jenom o plyn, ale ještě tam bylo, myslím, jo, ještě tam byly ty na topný oleje. Což samozřejmě znamená pro lidi naprosto neuvěřitelný náklady navíc. A Bild teďkon napsal, myslím, že včera nebo převčírem, že celoplošně se zvýší vlastně tímhle s tím zákonem, nebo díky tomuhle tomu zákonu, tak se zvýší nájemné o 200 euro v průměru, což znamená v přepočtu na český peníze o 5000 korun. Pro každého, nejenom pro ty, co budou renovovat, pro úplně každého. Takže ceny nájmu poletí nahoru. Samozřejmě Fialova vláda, protože Fiala čeká na evropská rozhodnutí, tak je jen otázkou krátkého času, kdy se toho chytnou a my samozřejmě, nebo lidi žijící v České republice, tak samozřejmě budou velmi brzy taktéž překvapeni tím, co všechno jim cenově poskočí nahoru. Takže to jenom k tomuhle tomu. Jinak, vážení a milí posluchači, snažíte se dovolat do studia, ale já vás poprosím až v druhé části, protože teď máme ještě další informace, které tady rozebereme. Seymoura Hersche si nechám nakonec, a nebo víte co, já vám ho řeknu hned. Zajímavá zpráva se objevila na německých serverech, která pojednává o tom, že Ukrajina nakupuje naftu z Ruska a Seymour Hersch ještě v rámci své investigativní žurnalistiky zjistil, že Zelenský zpronevěřil 400 milionů dolarů. Podle investigativního novináře, tedy jsou to jeho zjištění, Seymoura Hersche, prezident Zelenský a jeho generálové masivně zpronevěřují peníze z americké pomoci Ukrajině. Zelenský údajně používá peníze amerických daňových poplatníků na nákup nafty z Ruska, se kterými je ve válečném stavu. A já cituji, ukrajinská vláda v čele s Volodymyrem Zelenským využívá prostředky amerických daňových poplatníků k nákupu tolik potřebné nafty za předražené ceny, uvedl Seymour Hersch ve svém posledním článku v Substack. Zelenský nakupuje naftu z Ruska, uvedl Hersch, ze země, se kterou je on i Washington ve válce. Ukrajinský prezident a jeho noschledi odčerpávali miliony a miliony amerických dolarů určených na nákup nafty. Analytici CIA odhadují zpronevěřené prostředky v loňském roce na nejméně 400 milionů dolarů, jak uvedl dále Hersch. Zelenský nakupoval levnou naftu od Rusů, řekl Herschovi jeden z amerických zpravodajců. A kdo za tu naftu a ropu platí? My. Putin a jeho oligarchové na tom vydělávají miliony. Mnoho ministerstev v Kyjevě se doslova předhánělo, řekl Hersch, aby založilo krycí společnosti na dovoz zbraní a munice od obchodníků se zbraněmi z celého světa a to vše za úplatky.
A nyní dobře poslouchejte. Mnoho z těchto společností bylo v Polsku a České republice, uvedl Hershův zdroj, další v Perském zálivu a Izraeli. Cituji, nepřekvapilo by mě, kdybych se dozvěděl, že na Kajmanských ostrovech a v Panamě existují nastrčené společnosti, v nichž je zapojeno mnoho Američanů, řekl Hershovi americký expert na zahraniční obchod. V lednu odletěl do Kyjeva ředitel CIA William Burns, aby Zelenského konfrontoval se seznamem 35 zkorumpovaných ukrajinských generálů a politiků, kteří zpronevěřili miliony z peněz amerických daňových poplatníků. Zelenský vyhodil 10 generálů, ale ve skutečnosti nic nezměnil, uvedl dále Hershův zdroj. Cituji, vyhodil 10 generálů, kteří se nejvíce bezostyšně chlubili svými penězi, kteří se po Kyjevě vozili v nových limuzínách Mercedes, uvedl Hershův zdroj. Zelenského bezzubá reakce vedla podle Hershova zpravodajského zdroje k totálnímu rozpadu důvěry mezi Bidenovou administrativou a představiteli amerických zpravodajských služeb. Tak, pokud byste chtěli se dozvědět více zjištění investigativního novináře Seymoura Hershe, tak můžete pod adresou seymourhersh.substack.com a tam má veškeré články v podstatě zveřejněné. Je zajímavé, že tento velice známý a velice uznávaný žurnalista nebo novinář tak není v podstatě citován mainstreamem, nebo tedy moc citován mainstreamem, v Americe se do nějakého dostane, tady u nás vůbec. Každopádně je pravda, že, a to psal i český mainstream, že Bidenova administrativa už není tak vstřícná nebo tak odhodlaná k velkorysé pomoci právě Zelenského armádě nebo administrativě tak, jak byla na začátku. A podle některých zpráv se dokonce ani neví, jestli ještě dodá pomoc, kterou slíbila. Tak, to by je jedna taková zajímavá zpráva, na kterou jsem narazil. Já hned přejdu ještě k další navazující zprávě. Ty se týkají opět Německa a Ukrajiny, protože bývalé stíhačky NDR jdou na Ukrajinu. Německá vláda totiž schválila dodávky polských letounů MiG-29 na Ukrajinu. Německá vláda schválila polské dodávky letounů MiG-29 ukrajinskému letectvu. Do válečné zóny tak poputují další zbraně. Před několika týdny polská vláda oznámila dodávku stíhacích letounů MiG-29 sovětské konstrukce ze starých zásob NDR na Ukrajinu. MiG-29 byl dlouhou dobu považován za nejmodernější stíhací letoun východního bloku. No a nyní německá vláda v Berlíně podle zpráv mainstreamové televizní stanice NTV schválila plán z Varšavy. Polsko dostalo souhlas s dodávkami na Ukrajinu. A jsou tady souvislosti. V roce 2002 prodalo Německo Polsku 23 stíhacích letounů MiG-29, které Bundeswehr po sjednocení převzal od Národní lidové armády NDR. Proč o tom mluvím? Protože z Německa jde na Ukrajinu taky téměř 200 tanků
A z mainstreamových zpráv tady v této souvislosti vyplynula jedna zajímavá skutečnost. Jirko, já jsem tuhle tu zprávu měl ve středu, já nevím, ty jsi asi neslyšel, takže já ji rychle přečtu a pak ti dám zase slovo. Navzdory neustálým prohlášením berlínských trafikantů, že Německo není válečnou stranou, vědecká služba spolkové vlády, tedy úřad spadající přímo pod německou spolkovou vládu, již v březnu 2022 konstatoval, že Německo je válečnou stranou. A dodávka 200 tanků na Ukrajinu toto zjištění dále manifestuje. Protože tu zprávu jsem četl, tak jenom ji zkrátím, jenom ji zkrátím. Ukrajina má obdržet převážně technicky zastaralé bitevní tanky Leopard 2A4 z hodnotových zemí západu, z Polska 14 kusů, Švédska 10, Norska a Kanady 8, Španělsko 6 kusů a Portugalsko a Finsko po 3 kusech. Z Velké Británie potom má přijít 14 tanků Challenger 2 a z USA 31 tanků M1 Abrams, a to za předpokladu ale, že Bidenova administrativa skutečně splní, protože to se v současnosti snaží ze svého slibu nějakým způsobem vymanévrovat. Z ani ne 300 tanků z hodnotového západu, jich téměř 200 pochází z Německa. I to je ukazatel toho, že Německo je válečnou stranou. Tak, a teď moje otázka a úvaha. Pokud německý úřad, který spadá přímo pod německou spolkovou vládu, jednoznačně veřejně uvede, že Německo, jakožto země dodávající zbraně na Ukrajinu, je z tohoto důvodu válečnou stranou, potom se ptám, jestli toto platí i pro Českou republiku. Protože v České republice se takovéhle věci říkat z politických důvodů moc nesmí. Pokud nechceš, tak mi na to nemusíš odpovídat, ale jestli chceš, tak zareaguj. Jo, tak já teda nevidím jako souvislosti, co by na tom bylo špatně, ale pakliže někdo dodává zbraně nějaký jedný ze stran, která je ve válce nebo v uvozovkách v nějaký skoro válce, protože se furt hovoří o tom, jestli byla, nebyla vyhlášena a tak dále, to jako my řešit určitě nebudem. Jo? Ale jestli někdo dodává jedný nebo druhý straně tohodle konfliktu zbraně, no tak je v podstatě jako účastníkem toho, jo? Protože tu jednu stranu podporuje. Jo, a můžeme se bavit o tom, jestli ta jedna strana je dobrá nebo špatná, jestli tamtý někdo dodává víc, někdo míň. Ale vem si, že Čína dodává Rusku, jo, myslím si, že nebude sama, že těch států bude hodně. Ukrajině odezdává vlastně Evropa jako komplet, jako celek, veškerý svůj zbrojní arzenál. Jo, tady se nehovoří o tom, že my jsme v podstatě jako Češi jsme si vypráznili sklady, poslali jsme to na Ukrajinu. Jo, já nebudu spochybňovat to, jestli je to dobrý, špatný, to já jakoby neřeším. Já to řeším jenom jako to, co vidím. Jo, a vidím to, že z Německa nám poslali nějaký skoro vyřazený tank, jo, který ještě k tomu jakoby nefungoval, protože prej tam nejde požární hlásič nebo co, nějaký jakohle nesmysl v tanku. Jako kdyby prostě nešlo v autě airbag a kvůli tomu nemůže ani vyjet do bitvy. Jo, takže takhle jsme dopadli. Jo, v podstatě nemáme nic, nebo to, co ještě máme, tak rádi jakoby pošleme. Že jo. Proč ne? Že jo? Jsou tady, že jo, pandury, tak ty tam taky hurá můžou tam odezdat vlastně i ty gripeny, všechny vrtulníky, všechno prostě to, co jakoby česká armáda má, tak prostě tam pošlou. No ale průser je, že oni ten sklad už nenaplní, protože nevím, jako z čeho by to chtěli platit.
Vem si ten tristní prostě rozpočet, jo. Jo, absolutně, prostě směřující ke dnu. Schodek je čím dál tím ode dne větší, větší. A den ode dne vlastně je větší nemožnost splacení těchto dluhů jako takovejch. A to, že Amerika, na rozdíl od Evropy, která prostě tohleto živí, jo, tenhle ten konflikt, tak, že pomalu couvá, no tak poryť by necouvala, protože Amerika teď momentálně co řeší, tak řeší nějakou ekonomickou krizi na svém území a ta je pro ně stokrát důležitější než nějaká Ukrajina, kde 90% Američanů neví ani, kde Ukrajina leží. Tak jo, pro ně nebo... hlavně horkým bramborem teďkon Tajvan, že? Čína a Tajvan. To je pro Američany teď mnohem relevantnější a důležitější než nějaká Ukrajina. No. To jako v rámci týhle Číny a to se asi možná ještě pobavíme, o tom možná trošku bude na to čas, ale jako co jsem chtěl říct, jo, já se nedivím, že se do toho nehrnou. Jo. A dalším faktem je, že prostě Německo od konce druhé světové války je prostě okupovanou zemí, je prostě vazhlem, ať se to nikomu líbí nebo ne, protože neznám žádný jiný stát, který má tolik zahraničních kasáren na svém území a cizí armádu, že jo? Jo, prostě, takže z hlediska tohodle já beru v podstatě Německo jako dneska takovou prodlouženou evropskou ruku Spojených států. A jestli opravdu Německo zásobuje tuto stranu, tak určitě z poloviny to nebude úplně na jejich vůli. Jo, abych řekl jakoby pravdu. Tak v Německu si se... O tom aspoň já myslím. Tak v Německu se nerozhoduje taky skoro. V podstatě politicky nic. To taky jde všecko zvenčí. Ale to je na jiný pořad a na jiné téma. Jenom ještě, ať trošičku, tak já si trošičku ironie, ať ten první vysílací blok ukončíme alespoň trošku pozitivně. Já jsem se strašně musel smát. Zhruba půl hodiny před začátkem našeho vysílání jsem koukal tady na zprávy, nebo no, na zprávy. A Annalena Baerbocková, zelená Annalena Baerbock, což je ekvivalent k Pekarový Adamový v České republice. Ty dvě holky, ty by se mohly vzít za ruce a potřást si, protože to je jedna jak druhá přes kopírák, akorát jedna mluví českým jazykem, druhá německy. Tak včera přiletěla do Číny a dnes tedy měla nějaký oficiální jednání na vládní úrovni. A jediný, co v těch zprávách zaznělo, já se omlouvám, že se směju, ale mně to přišlo prostě strašně směšný, že varovala Čínu před jejím, ne před jejím, ale před konfliktem právě s, jak jsem říkal, s Tajvanem. Jo, takže Baerbocková, na kterou vůbec není nikdo zvědavej v Číně, tak ona přijela do Číny varovat Čínu. Já se omlouvám, ale to už je, to je prostě už něco tak absurdního, že tyhle ty politici, jako tyhle ty piráti a zelení a to, já prostě nevím, jak se to do té politiky dostalo, jo. Ale to, aby takovou mocnost, jako je Čína, přijela varovat před nějakými kroky, v podstatě tato šmudla, to jsem tady vybouch smíchy. A nejenom já teda, všichni, co jsme tady, tak jsme se tomu zasmáli, no. Je to ironický smích, protože ona, ta politická situace k smíchu není samozřejmě, ale prostě tohle to mě fakt jako pobavilo. Jinak jeden univerzitní profesor včera v noci ve večerním zpravodajství veřejnoprávní ARD komentoval tuhletu návštěvu Baerbockový
A on řekl, že stejně Číňani jako si z toho nic nedělají. Za prvý už tam byla von der Leyen, byl tam Scholz a za druhý dneska přiletěl, buď to včera nebo dneska přiletěl ten brazilský novej prezident Lula da Silva. A v podstatě všechny média a všichni politici se zaměřují na právě na tuhletu návštěvu toho brazilského prezidenta. Nějaká Berboková z Německa, která přišla s křížkem po funuse a ještě jim tam přišla na ně dělat ty, tak na tu fakt nikdo není zvědavej. Takže úplně trapný. No a hrozně jsem se musel smát, když vycházela včera z jedné německé fabriky, protože ona včera navštívila německé podniky, které v té Číně jsou, tak jsme se strašně taky smáli tomu, když tam ty pionýři byli nastoupený, když ona vycházela z těch vrat a mávali tam německýma těma čínskýma vlaječkama, ale ty otrávený děti v oči v sloup, jo, takže to byl taky takový prostě groteskní, no. Takže to je k první části, k tomuhle tomu tématu ode mě všechno. A my si dáme teďko na přestávku hudební a po ní dáme prostor, nebo ne dáme, ale máte prostor i vy, naši posluchači. Takže telefon číslo 608 065 958 je vám za čtvrt hodinky k dispozici. A nebo 10 minut. Třeba. 10 minut? No jasně. Jo, tak zkracujem. Tak zkracujem přestávky, tak ve 20 hodin a 10 minut se uslyšíme. Tak. Výborně. Tak jo, pěkný a příjemný poslech. Jirko, tobě Vyče. Taky. Ahoj. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Jirko, já tě opět vítám ve vysílání, slyšíme se. Tak, výborně. Vážení a milí posluchači, nyní je prostor vyhrazen ve vysílání pro vás, a to na čísle 608 065 958. A já bych vás opravdu poprosil, pokud budete volat, tak využijte celý ten čas, protože se nám stává, že nám voláte třeba 5 minut před koncem vysílání, ale já musím předávat to vysílání přesně na čas, vlastně v 9 hodin dalšímu studiu, a je škoda a je to i docela nepříjemné vás potom přerušovat nebo ukončovat s vámi narychlo hovor. Takže klidně volejte, jsme tady samozřejmě pro vás. Tak, máme tady první zprávu. Dobrý večer, pane Chytro. Pokus společného užívání... máme tady telefonát, je to volající, který se snažil připojit už v první části. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se. Tady Martin Československý. A zdravíme vás, Martine. Já se vám omlouvám, že jsem vás nevzal v té první části toho pořadu, ale dobře, že jste zavolal i teďkon. Rozumím, chtěl jsem vás v první řadě pozdravit, popřát vám hodně zdraví, pozdravit váženého hosta, pana Froňka. Mm-hmm. A proč jsem volal v první části? Chtěl jsem navázat na to, co se týče těch elektráren v Německu. Mm-hmm. Já jsem kdysi pracoval 10 let v Německu, in Erlendis Park Solsturn, a jelikož mám ještě kamarády, a ono, situace je možná taková, ono strategicky, pardon, já jsem teď přeběh jenom ze zahrady. Ono strategicky, když jsem se podíval na ty elektrárny, já jsem teda přesvědčen, ne že bych si to přál, to říkám předem dopředu, abych nikoho nevyplašil do vysílání, že ten konflikt se prostě rozroste až na Evropu. Mm-hmm. Počítám, že 5% je takový, že by to mohlo zachránit případně smlouva s Čínou a tedy. Mm-hmm. Ale když vezmeme nálady, co se týče na dnešní straně České republiky, jelikož jsem tady od Prahy východ, a co se týče té německé strany, tak si myslím, že je to z těle těch důvodů, protože když si vezmete, že v Německu de facto, jste o tom hovořili, je zákon, že už se nesmí mluvit ani proti válce a tedy. Takže ono konceptuálně, kdo má trošku konceptuální myšlení, ono to jde všecko v ruku v ruce. Mm-hmm. Mm-hmm.
Když se tady dělám ve firmě, kde se hovořilo, oni už se o tom začínají mluvit, co se týče mobilizace na Ukrajině, tak já dělám v automobilce a ne, že na lince, ale dělám prostě zprostředkovatele. Všichni ukrajinští občané v České republice, nebo skoro všichni, větší procentuální, jezdí na českých značkách. Otázka proč, každý si to může domyslet. Takže to by byl můj poznatek, co se týče těch elektráren, jestli byste mi k tomu vyjádřil vy nebo pan Faněk. Určitě. Jinak poslouchám vás a pana Kapala už od roku 2015. Přeji vám hodně zdraví, plnou sílu a jsme s vámi a hodně zdraví České republice a hlavně ať Češi prozřou. Děkuji, nashledanou. Děkujeme, naslyšenou. Taky děkuju, hezký večer. Tak, to byl velice milý telefonát, já na to odpovím, ano, je to dokonce i jeden důvod, tedy ten strategický, že by se mohly ty jaderné elektrárny v Německu stát cílem případného útoku. To není žádné strašení, to je oficiální důvod, který vlastně do éteru pouští i německá spolková vláda. Nicméně Habeck byl na Ukrajině a s tamním ministrem pro energetiku, tuším, tak se bavil a řekl, že je skvělý, že Ukrajina má jaderné elektrárny a že je to naprosto v pořádku a ať je má a ať je dál provozuje. Tady se nabízí tedy otázka, jestli jsou teda nějakým způsobem ty ukrajinské jaderné elektrárny vyjmuty z těch potenciálních cílů. Ono totiž to potom už je ve finále jedno, jestli jaderná elektrárna vybouchne na Ukrajině, nebo jestli vybouchne v Německu, protože ta škoda bude, nebo ten spad bude stejně po celé Evropě tak nebo tak nakonec. Ale je to pravda, samozřejmě. Pokud Němci chtějí minimalizovat na svém území nějakým způsobem případné škody, tak jedno z těchto vysvětlení dává logiku. Jirko, dám ti slovo. Ono to může samozřejmě s tím souviset, jo. Asi pravděpodobně třeba je to i část toho, jako proč to jakoby dělají. Jo, je to další jeden jakoby z těch faktorů. Jo, nikdo samozřejmě v Evropě není tak naivní jako naše ministryně obrany, jo, která v podstatě jakoby řekla, že když boukne někde atomovka na Ukrajině, že nám to jakoby nevadí, jo. Že jakoby do Čech to nedojde a že se nás to netýká a tak dále, přitom si neuvědomuje vůbec faktory toho, že třeba někde prší, že jo, pak ta voda, třeba ta, jo, ta radioaktivní, tak se vypařuje do těch mraků, ty mraky prostě cestujou, jo, nezohlednila vůbec a vůbec vítr, zvířata a tak dále. Jo, prostě myslí si, že existuje nějaká prostě nepropustná hranice mezi Ukrajinou a Evropou, jo, což je samozřejmě nesmysl a tyhle ty různý nápady tady těch různých ministryň obrany a dalších podobných cvoků, tak jsou úplně mimo realitu a jsou strašně nebezpeční. Jsou pro nás prostě enormně nebezpeční. Jo, Německo si kryje jaderky, dobrý, OK, já to tomu rozumím, chápu to. Jo, proč nekryjou ty ukrajinský, no tak já si myslím, že to je z důvodu toho, že Rusko není až tak jakoby úplně hloupý jako naše ministryně obrany, aby prostě odpálila třeba jaderku někde na Ukrajině a pak prostě sklízela dlouhý roky, desetiletí, možná staletí jakoby ten spad a ten bordel z těch jaderek, protože oproti Černobylu, jo, tak Černobyl byl jenom taková malá jiskřička. Jo, oproti tomu, když by řachly ty prostě ty obrovský jaderky, které momentálně jsou provozované. To je úplně srovnání nesrovnatelné. Takže to mě děsí, jo, že světovládá prostě banda bláznů.
Máme tady další telefon, takže já ho přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady já dostal opravdu. Já budu jenom skončit na se tak jako na ty držitele Nobelovy ceny před 8 lety, tak malinko dostalo, že vlastně co se týká Merkelový, tak ona to razila už tehdy teda odstupování od toho jádra. Ano. Ale potom vlastně toho novou a těch nových elektrán, který jako se říkal, že by měli přichlednout vlastně nedostatek té jaderky ještě nějakým novým zdrojům. Mm-hmm. A tak mě to všechno tak jakoby úplně dohromady mně přijde, že je prostě více rozdílů, který se tak jako nepřetlačují pro Lína, protože mě třeba napadlo, jestli nejde o to, že nejsem si tím jistá, ale jestli mají nějaké jaderné elektrárny taky funkční na ruský jaderný, je to tak? Ne. Myslím, že ty německý nejsou. I když nejsem si tím úplně jistý, ale myslím, že ne. Ty mě vlastně ty zdroje zmali, asi teda to ruský palivo nepoužívali, nebo nepoužívají, ale my třeba, které já si nejsem. Tak mě třeba napadlo, jestli jakoby nebyl důvod jako odpojovat se od toho Ruska, protože jsem nebyl ten Jo, takže to prostě tam bude různých tlaků a různých obyštěcích. Určitě. A ještě je v tom složitě se vyznat, ale to si myslím, že to jsme ty ještě vůbala, ta odborná veřejnost, že všechno bude tak horký, jak se vaří. A hlavně taky třeba sázeli na první elektrárny. Elektrárny ne, ale ten plynovod, no. Jasně. Takže to je asi všechno. Mějte se krásně. Mm-hmm. Mějte se taky krásně. Děkujeme za zavolání. Mějte se naslyšenou. Tak, tady to bylo trošičku, paní byla trošičku špatně slyšet v tom telefonu, tak já doufám, že to bylo srozumitelné, já jsem tomu rozuměl. Ano, paní posluchačka zmínila, že za Merklový, tuším, že to bylo už v roce 2011, tak no, bylo to vlastně v souvislosti s výbuchem té elektrárny ve Fukušimě, tak se tady v Německu rozjela strašná hysterie Atomkraft Nein Danke, atomovou energii ne děkuji, a v podstatě tehdy její vláda rozhodla o tom, že se ty jaderné elektrárny úplně všechny odstaví do budoucna, k čemuž teďkon samozřejmě dochází. Jinak energeticky by to nemělo mít zas až takovej vliv na dodávky energie, ale bude to mít vliv zejména na ty ceny. Já jsem se díval, a to bude možná, Jirko, i pro tebe zajímavý, na zprávy právě i, myslím, že převčírem to bylo na veřejnoprávní ARD, a tam jasně ukazovali, že sice Německo odpojuje jaderné elektrárny, ale Švédsko staví jaderný elektrárny, Poláci teď budou snad 4 stavět nový jaderný elektrárny, jdou do jádra. My budeme taky v České republice konec konců, tuším, že se plánuje přistavovat další nějaký reaktor. Všude kolem se staví jaderné elektrárny. A Němci v podstatě tu jadernou energetiku jako takovou skutečně teoreticky nepotřebují. Proč? Protože ta síť energetická je samozřejmě celoevropsky propojená a Německo jede na to, že nepotřebuje mít vlastně, nepotřebuje být bezpečnostně energeticky zajištěný. A to z toho důvodu, že, a teďkon budu jenom spekulovat, prosím vás, já se totiž obávám, že do roku 2025 nakonec stejně přijdou s velice rychlým
přijetím toho plánu, který mají od začátku, nebo minimálně od roku 2015, když s tím vyhrožoval už tenkrát předchozí předseda Evropské komise Schulz, že vytvoří ty Spojené státy evropský. Ale i kdyby k tomu nedošlo, faktem zůstává, že Německo vládne Evropě, Německo ovládá Evropu, takže oni pravděpodobně z tohohle principu prostě si dovolej takovýhle kroky. Jirko? No, my jsme se o tom bavili někdy ještě jako v minulém roce, že v podstatě Evropská unie má za cíl udělat takovou tu sdílenou energetickou politiku, nebo já nevím, jak bych to nazval, jo. Jo, ty evropský státy, dobrý, OK, jo, ale tohle to by se týkalo vysloveně jakoby energetiky, jo, že by... Tak částečně už má, jo, je to v Lisabonské smlouvě, o tom jsme se bavili. Jasně, akorát, že tohle by bylo jakoby přímo, jo, včetně i distribuce a tak dále, takže to, že by Německo nic nemělo, no táhli by to jiný, jo, to jako o tom žádná. A když my se podíváme, že pražskou burzu vlastní lipská burza a na lipské burze se obchoduje s naší energetikou třeba, no tak, tak jako vystává jako otázka vlastně pro Německo, na co mít vlastně elektrárnu. My je nepotřebujeme. Uživí jakoby to okolí, že jo, a bez nás si v podstatě ani neprdnou, protože v Čechách mají jenom třeba montovny, jo, nic extra jakoby nevyrábí. No, v jedné reportáži, kterou jsem teď taky viděl, tak tady jsou třeba obavy velký z toho. Oni tam ukazovali pece, které jsou pouze na elektriku, a ty pece nějak zpracovávají hliník nebo vyrábějí ty hliníkový, tavějí se tam prostě hliníkový pláty, nebo já tomu moc nerozumím. Ale prostě ta fabrika spotřebuje obrovské množství elektrické energie. A myslím, že oni tam psali, že ona spotřebuje za rok tolik energie jako celý 3milionový město. A to je jedna fabrika. A oni už museli v minulém roce vlastně polovinu těch pecí odstavit a tím je naprosto znehodnotili, protože znovu je dát do provozu, znamená je kompletně zrenovovat a zrekonstruovat, protože když vychladnou, tak se znehodnotí. A oni se třeba bojí toho, že pokud by tam došlo k velkému výpadku, tak že jim to tam vystydne, vychladne a v podstatě už tu výrobu nikdy nerozjedou. Takže z toho mají obavy třeba takovýhle firmy, protože tady je pořád platí, že ta větrníková a solární energie je nestálá a neregulovatelná. Tak, a ještě jedna věc, o čem se spekuluje tady v Německu, proč Baerbocková najednou letěla do Číny. Ono totiž to tam hraje hlavní roli právě ty větrníky a ty soláry. Němci si teďkon odstavili teda ty, nebo si zítra odstaví ty jaderný elektrárny a pojedou samozřejmě kromě uhlí na těch větrníkách a solárech. Ale kdo jim ty větrníky a ty soláry dodává? No přece Čína. A když se Čína sekne a řekne, my vám nic dodávat nebudem, tak je Německo s celou tou jejich zelenou politikou absolutně u konce. Takže i o tom se tady spekuluje, že v podstatě oni i ty Němci namísto toho, aby se snažili teda tak, jak hlásají, o odtržení tý, nebo od snížení té závislosti na Číně, Rusku, na kýmkoliv, to je jedno, tak oni dělají úplně přesný opak. Je to úplně postavený na hlavu. A Jirko, co si o to myslíš ty?
No, jako my vidíme, jakým způsobem se chovají třeba k tomu Tajvanu, jo. To není jenom, že jo, Berbouková, jo, vem si Macrona, který v podstatě řekne, že to problém jako Tajvanu a Číny, tak není problém jakoby evropského kontinentu a tudíž jakoby my jako Evropa nemáme zájem následovat jakoby Ameriku v rámci teda nějakého žabomyšího boje na Tajvanu. Oproti tomu Berboková tak pak prohlásí, že jakoby vyřešit ten Tajvan, jo, už jakoby ustupuje pomalu, jo, že vyřešit pouze mírovou cestou. Jo. Bejt to otázka jako mezi Evropou a Ruskem, tak řekne, hoďte na ně atomovku, jo, rozumíš, jako, jakoukoliv blbost, jo, ale jakmile se jedná o Čínu, tak všichni najednou začnou být prostě opatrný. Jo. Krom teda, OK, krom Pekarový, jo, to je prostě, to je úplně něco jiného, to je prostě úplně jiná dimenze. Pekarová a domové to. Jako Čangajška, tak tam v podstatě přísahá věrnost Tajvanu až na smrt. No, já jako chápu, že třeba má nějakou takovouhle, nechci říct vadu, ale prostě nějaký kladný vztah k Tajvanu, já nevím, já tam nikdy nebyl. Jo, tak asi jako je to její třeba druhý domov v srdci, jo, proto za něj tak jakoby bojuje. Jo, oproti teda České republice, která její domovem rozhodně není. Ale tyhle ty chucpatý věci, to, co ona dělá, tak je prostě ukázka toho, jak absolutně se neorientuje v zahraniční politice. Mm-hmm. Jo, tam, kde jiní státníci, Francie, Německa, opatrně po špičkách přišlapujou, nechají si od Číňanů během pár minut vysvětlit, teda jak se věci mají, že prostě bez Číny v podstatě jsou státy na odpis, protože tady veškerý ten průmysl a veškerá to soběstačnost tak už není, jo, a je to hlavně v těch IT a technologiích prostě, jo, všechno dneska, nebo většinu z toho, tak má monopol prostě Čína, jo, na výrobu všech těchto věcí, o kterých ty jsi i hovořil, jako kdo bude vyrábět tady ty panely, jako kdo, jako. Nikdo. A z čeho, když není materiál. Jo? A to se týká i energetiky. Teď většina společností nebo hodně společností z Evropy odchází právě do Asie, že jo? Nebo i do té Indie, protože tam ty energie mají a mají tam za pusinku a můžou vyrábět. Jo? Proč by se stresovali tady? Teď spousta firm tady zavřela kvůli tomu, že finančně nezvládli tu energetickou krizi. Teď to ví snad úplně každý. Jako, jo, jenom my se prostě tváříme, jakože se nás to netýká, že to je jenom nějaký jakýsi problém a že ty firmy jedou dál. To není pravda. Spousta firm už dávno odešla z Evropy. Je to přesně, jo, tak, jak říkáš, jo. No. A takhle je prostě realita, jo. A jestli prostě to nevidí jako v českém parlamentu, no, tak bohužel je mi to líto, jo. Jako. Tak v českém parlamentu nevidí vůbec nic, protože oni čekají na signály z Evropské unie, že? Na evropská řešení. No, evropská řešení. No, konečný řešení. S tím vůbec nezačínají s konečným řešením, jo? Evropské řešení je opravdu konečným řešením. Ano, ano. No, prostě. Jo, no. Protože. Jinak nevidíme, jako, jo? Jako. No. Počkej, až spadne klec, až opravdu tvrdě najedou na ty nový daně a na ty nový podmínky, hlavně co kdo musí zrenovovat a jak se musí chovat a co musí si kupovat a co si nesmí kupovat a tak. To se teprve lidi zblázní, protože tady nejde jenom o to, u čeho se zvýší daně nebo ceny. Tady jde i o to, co oni ti dovolej si kupovat a používat a co ti zakážou, že jo? Protože ty levné alternativy ve všem, tak ti zakážou, protože jsou co? CO2 škodlivý. Jo, takže, ale k tomu se Fialova vláda ještě 100% dostane. Já tak. Tomu věřím taky. No 100%. Myslím, že hrábli, že jo, už na důchodce. Teď si před sebe jakoby postavili nějakou 30% skupinu jako mladých, jo, třeba do 25 let,
který souhlasí s tím, že důchody prostě budou menší, že se to nebude jako zvedat podle zákona, o kolik by mělo a tak dále. Oni s tím souhlasí, no budeť by s tím nesouhlasili, když do důchodu mají před sebou minimálně 150 let, než k němu vůbec dojdou. Jo, ale prostě vidíme, že ty lidi nevidí nic v širším spektru, protože to, že oni dneska nejsou důchodci, neznamená, že za pár let se jim nemůže stát nějaký úraz nebo cokoliv jiného a budou třeba v nějakém invalidním důchodu, že jo? Jo, a tak dále, nemyslí vůbec na svoje rodiče, prarodiče a tak dále. To je prostě úplně tragický, jo, a ta vláda, že jo, no tak ona ty problémy neřešit nebude, ona si vezme tuhle tu skupinu a řekne, no tahle ta skupina souhlasí s tím, to jsou naši voliči, že by důchody se neměly tak zvedat. Hotovo, vymalováno. Tak hlavně ty, co jsou teďkon u moci, když to tak můžeme říct, že, tak ty si na ty důchody nakradou do zásoby dost, takže jako tam ty opravdu problémy mít nemusí. Tak, pojďme ale na další dotaz. Dobrý večer, pane Chytro. Pokus společného užívání už tu byl za socialismu. Například při stavbě panelových domů. Společná prádelna, sušárna, mandl. Při konstrukci bytu, koupelny se nepočítalo s umístěním pračky. Dokonce někteří v té době naladí rodiče Husákových dětí si mysleli, že když se přestěhují z venkova do města do paneláku, nebudou muset prát prádlo, protože budou prádlo nosit do veřejných prádelen. Každopádně krátce po nastěhování do paneláku došlo k vystřízlivění, protože veřejnou prádelnu si z finančních důvodů dovolit nemohli a o prádelnu v paneláku byly boje, které se řešily různými rozdělovníky, které ne každý dodržoval. Pan posluchač Tomáš z Vysočiny. Já si na to pamatuju také, protože jsem také jako děcko vyrůstal v paneláku, taky tam byla prádelna ve sklepě s dvouma automatickýma obříma pračkama. Dělali se na to pořadníky, tak nějak to jako fungovalo, ale tenhle ten model je přesně ten model, který skutečně tady chtějí zavést. Tak, já si, Jirko, omlouvám, já ti pak dám prostor, ale máme další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Tak, já vás zdravím, tady Martin Dukas, studio Karno. A, Martin. Já musím říct k té debatě, že ono jim to bude stačit. Ten pocit, že bojujou, že proti tomu nepříteli, proti tomu klimatu. A tam, ty důsledky se nebudou řešit, stačí, že to je trendy, že jo, tak jako... Nemám sice co jíst, ale prostě bojím za klima. Jo, bojím proti tomu hroznému rusesku a podobně. No a to jako stačí ten program, jo. No, jako ten zbytek nějak jako to, no a jak říkal Jirka, tak samozřejmě kdyby se medej bože něco stalo, tak oni teda říkají, že ty pojišťovny jsou teda volní pojištění, že jim budou vyplácet ty pojistky, kdyby měli nějaký úraz a podobně, ale to podle mého názoru tak to prostě fungovat nebude. Jak to vidí Jirka do budoucnosti ten vývoj? No, no. Jako jak to, takhle, jak to bude jak... podle něj vypadat? Jako v pojišťovnictví v důchodu, tak jestli něco takového bude, já jsem přesvědčený o tom, že žádný důchody nebudou. Jo? A nebo budou tak nízký, že stejnak bude muset stát dřív nebo později zavést ten nepodmíněný příjem, ke kterému nás jakoby táhnou, jo, mílovýma krokama, jo, protože jakoby snaží se nás v podstatě vychudit a snaží se zlikvidovat nějaký základní pilíře, na kterých stojí stát a sociální společnost jako taková a chtějí vytvořit vlastně závislost občanů na státu, jo, a tu si budou právě těma různýma nepodmíněnýma příjmama a tohleto, tak si získají jako jejich poslušnost, lojalitu, jo, nebudou zlobit, nebudou přemýšlet. To je, takhle si myslím, že oni to jako mají naplánované. Je to přesně tak, vyplývá to totiž i z toho pořadu, o kterém já jsem se zmiňoval. Tam totiž ty zelenorudý soudružky zapomněli, nebo ne zapomněli, ale oni tam vůbec nezmiňovali jednu, v podstatě tu největší skupinu obyvatel.
A to jsou lidi pracující, lidi chodící do práce. Oni se tam bavili o tom celou dobu, jak to bude skvělý, když se ti lidé budou scházet. Ano, já tady ještě navazuju na posluchače Tomáše z Vysočiny. Oni se tam bavili o tom, jak využít vlastně přízemní prostory, kde dřív třeba byly obchody nebo tak, jsou prázdné a je jich tady po Berlíně velmi mnoho, takže by se z toho mohli udělat, jako že by se tam ty lidi mohli scházet, anebo venku, na té ulici, že by se mohli scházet v takových těch prasečích chlívkách, jak jsem to jednou natáčel na video a podobně. Ale kde jsou teda ti lidé, kteří ráno vstanou v 6 hodin, v 7 sednou do auta, chtějí být co nejrychleji v zaměstnání a v 17 hodin, když skončí, nebo v 18, tak chtějí sednout do auta a být zase co nejrychleji zpátky doma. Tyhle ty lidi oni úplně vynechali. Úplně. Proč? No protože podle mýho názoru prostě přesně, jak ty říkáš, oni nepočítají s tím, že ty lidi vůbec budou pracovat. Že spousta těch lidí bude na tom nepodmíněným příjmu. Nebo že budou pracovat na těch home officech, jak tomu říkají. A tak dále, a tak dále. Takže ten svět, tak jak ho my známe, a hlavně styl života, tak jak my ho známe, tak se teďkon bude dramaticky a drasticky měnit. Mimochodem, ty lockdowny a vůbec ty příšerný nařízení různý v době covidový, tak to nebylo jenom, že začal covid, 2 roky na nás tady něco zkoušeli a pak to utnutím, jak mávnutím kouzelného proutku utnuli. Vůbec ne. Oni nám ukazovali to, jak bude vypadat standardně budoucnost. A to z toho rozhovoru v té německé televizi taky naprosto jasně vyplynulo. Oni to myslí opravdu smrtelně vážně a směřují k tomu. Takže to bych k tomu řekl tedy hlavně a zejména já. To, že je to utopie a že se jim to stejně stoprocentně nepovede, je naprosto každému jasný. Ale ten záměr je tady jednoznačně daný a ta cesta k tomu záměru je jednoznačně, už se po ní jednoznačně jde. Tak. Jinak nevím, proč nám Martin Dukát vypadl z vysílání. Nevím, co se stalo. Jak jsem se rozmluvil, možná kvůli tomu, nevím. Nevím, je to možný. Tak. Já bych se vrátil ještě k panu Tomášovi. Jo. Uh-huh. Tak vem si, že my už tenhle ten jakoby sdílený model, týhletý sdílený ekonomiky, my už máme dávno za sebou. Uh-huh. Prostě my, co jsme se narodili v ČSSR, tak jako víme, že samozřejmě tohleto úplně jakoby nefunguje. Jo? A nefungovalo a fungovat v podstatě nemůže. Jo? Sdílená ekonomika může fungovat jenom jako nějaká marginály, jako nějaká část, ale určitě ne jako primární prostě jako ekonomika, ve kterým my bychom mohli žít. Jako ono je fajn se občas svíst s někým společnou jízdou v autě, jo, poznat nový lidi a tak dále. Ale není to jako výlučně určitě způsob dopravy, kterým bych chtěl každý den jezdit do práce. Je to přesně tak. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, Langmajeru telefonu. Dobrý večer. Já bych jenom chtěl navázat na toho Martina Dukáta, na ty nesmysly, jo, o tom oteplování a tak dále, že jo, Green Deal. Chtěl bych doporučit posluchačům, aby si přečetli knížku od Vlastimila Vondrušky s názvem Neviditelní, jestli něco o tom vědí. Tam je to perfektně všechno jako napsané blízký budoucnosti, v roce 2070 měly by číst většinou takový ty mileniálové nebo mládež od 18 do 25 let,
krásně to tam vylíčil, co by nás čekalo a tak dále, v jakém bychom žili světě, všude sochy Klause Švába, chodí se do kavárny ke Grétě, jsou tam sociální kredity, že jo, digitální měna. Je to tam velmi pěkně popsaný i s troškou jako nadsázky i ironie, ale doporučuju vřele, je to skvěle napsaný, ale přitom věřím, že k tomu samozřejmě nedojde, protože každý ten sebelepší plán někomu nikdy nevyjde. Doufám, že lidi prozřou a samozřejmě jako zdravý rozum zvítězí. Takže přeju hezký večer a mějte se všichni hezky a nashledanou. Děkujeme za zavolání, naslyšenou. Hezký večer. Tak, moc děkujeme za tip na knížku. Já jenom, pokud by někdo hledal další zdroje nebo by chtěl, měl zájem o tom, o to získat víc informací, tak doporučuju vyhledat si vlastně dneska můžeme říct historický projevy, interview, rozhovory kancléře, bývalého kancléře německého Helmuta Schmidta. Helmut Schmidt taktéž všechno, co se dneska děje, už dávno predikoval. Helmuta Schmidta chtěli podplatit a zlomit tak, jak to udělali s Merklovou. On se nenechal tenkrát, takže ho tak říkajíc politicky odstřelili. Nicméně on mluvil opravdu velice otevřeně a velice srozumitelně popisoval to, kam celá politika Německa a i Evropy směřuje. Protože ty plány, nebo vlastně to, co my dneska zažíváme všechno, tak to už se tvořilo právě od druhé poloviny 70. let. Takže doporučuju taktéž. Tak, Jirko? Já teď zrovna jakoby koukám, hledám a jako vidím, kniha jako je k dispozici, dá se koupit, takže jako určitě rád se podívám, jo. Přečtu, no, já si taky určitě... No, ale tak asi tam nebude nic, co bychom jako netušili, ale proč ne, je fajn podpořit i takový... Protože tady je velice zajímavý, že skutečně v tom Německu dneska už se otevřeně i z veřejnoprávního mainstreamu člověk vlastně všechno dozví. Oni jsou jak otevřená kniha. Oni to všechno předkládají, hovoří o tom naprosto otevřeně. To, co se v české televizi považuje za konspirační teorii nebo za vylhaný, nepodložený informace a podobně, tak tady to říkají už na v podstatě úplně otevřeně. Jo? A já jsem s tímhle z toho opravdu velice, velice překvapený, protože já jsem si myslel v roce 2015, že v České republice ono je to blbost to takhle říct, ale já to tak řeknu, větší demokracie než v tom Německu, ale ono je to úplně naopak. Takže tohle z toho to mě opravdu hodně, hodně překvapuje. Jenomže oni tady zas až tak tu cenzuru a ty represálie vyvíjet nemusej, protože tady bohužel ti Němci, ta velká část, jsou sfanatizovaný, zejména ten Západ, a jim to opravdu tolik té práce nedá. No, ty, nevím, jestli by se lidi v České republice, kdyby měli ty informace komplexní, tak jestli by se proti tomu postavili. Já myslím, že jo. Těžko říct, ale vidíme, že jako ty země na západ od nás, tak už to obyvatelstvo mají daleko víc pracovaný, proto i ta informační bohatost, jo, ve srovnání s naším mainstreamem, jo, který v podstatě nezdělí
ani desetinu z toho, to, co se běžně produkuje někde jinde. Jo. Takže jo, tady prostě ještě nemají až tak zpracovaný to obyvatelstvo, proto jsou že jo, takhle velký demonstrace a tak dále. A to jsou ideové věci, to jsou ideové záležitosti, to jsou věci politiky. Jo. Není to jakoby demonstrace za větší valorizaci důchodů, i když bych ji chápal. Jo. Ale přesto se tady sejde mraky lidí na základě nějaký ideový záležitosti. Mm-hmm. Je to přesně tak. Já jsem docela v šoku z toho, jak teďkon se snaží politicky odstřelit Macrona. On teda není můj oblíbenec, jo? Ale já s ním souhlasím v tom, co řekl v té Číně, kdy se postavil v podstatě za suverenitu Evropy. A kdy on řekl něco v tom smyslu, že bychom neměli být závislí, nebo bychom se neměli nechat, já nevím, jak to přesně řekl, ovládat prostě Amerikou. Já jsem byl úplně v šoku z toho, jak v podstatě celá ta takzvaně západní hodnotová Evropa okamžitě vystřelila a začala bránit vlastně tu podjatost té Americe úplně bezmyšlenkovitě a že Evropa vlastně není schopná a není ani ochotná z té největší části bejt suverénní, bejt svoje a v podstatě dělat to, co je pro ní a pro její občany výhodné. Jo. A já jsem si vždycky myslel, že je to fenoménem spíš České republiky, že tam jako drtivá většina lidí se buď musí cpát v uvozovkách do zadní části těla jednou Rusku, pak zase Americe, pak zase Evropské unii nebo tamhle Německu. Ale ono to není fenoménem České republiky, ono je to fenoménem celé Evropy. Já jsem z toho úplně v šoku. Co ty? No tak já u šoku asi nejsem vůbec ničeho. Tady prostě, jako to, jo, mě tohle šokovalo. Jo, my jsme poměrně dost jako informačně, řekněme, nabitý, jo, musíme se pochválit, takže nás už jako do šoku ledas co jako nedostane. Tak, neříkám, že nás nic nemůže překvapit, to samozřejmě může, ale ale co ono, já už se hlavu ne. Tak, no, každopádně, co mě určitě nepřekvapí, tak jsou ty dvě krize, které nás ještě čekají, to je krize toho takzvaného nedostatku vody, o tom byla mimochodem taky už teďkon řeč v televizi, kdy už vyhrožujou klima aktivisti tím, že, a nejenom klima aktivisti, ale i ty zmíněné ženy, ženštiny, co byly v těch pořadech, tak, že bude nedostatek vody, že bude sucho a kdesi cosi. Takže to bude krize, která bude další uměle vyvolaná, kdy jako se vody nedoplatíme vůbec. No a krize potravinová, že jo? Ale ta bude vyvolaná trošku asi jinak, protože když sledujeme to, co se děje s obilím, a vlastně s dodávkami obilí z Ukrajiny, který mělo původně jít do těch rozvojových států, do Afriky a podobně, a že končí v Evropské unii. Poláci se proti tomu postavili, přestali platit clo, nebo chtějí, aby se to prostě neclilo a podobně. Teďkon další stát evropský to samý. Tak pokud se to obilí do té Afriky fakt nedostane, tak to bude teda krize jako blázen. A hlavně to bude další obrovská migrační krize. A to je podle mýho názoru naplánovaný. Uvidíme, jak daleko dneska budu od pravdy. Tak, Jirko, máme posledních 5 minut do konce. Já si myslím, že daleko od pravdy nebudeš. Já vím, že taky to obilí nějakým způsobem neprošlo úplně testama, že bylo obsaženo jakoby spousty toxinů různých a
kde jaký tyhle ty jo, prostě jedy v tom, takže vlastně ta kvalita prostě pak řeknou, no tak ono obilí není, protože bohužel bylo znehodnocený. Jo, samozřejmě, že si najdou nějakýho viníka, víme asi, kdo to bude, jo, vždycky prostě někdo za to bude moc, jo, takže no, nepřekvapím. Tak a poslední SMS-ku, kterou tady mám, tak ještě napsal Tomáš z Vysočiny. To je velice zajímavá otázka. Dobrý večer, pane, jaká byla reakce Němců na výzvu v Bundestagu od německé poslankyně za Die Linke, která vyzvala k ukončení okupace Německa americkou armádou a k jejímu odchodu po 78 letech ze země. Američané prý nemají spojence, ale jenom loajální vazaly a Německu navíc vyhodili do povětří plynovody a z území Německa vedou války ve třetích zemích. Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Tak tady se jedná o političku Sára Wagenknecht, ví určitě, nebo spousta z vás posluchačů, o ní víte, nebo jí znáte, určitě jste narazili. Je to politička za Die Linke. No, reakce Němců, jak kterých? Samozřejmě většina Němců je proti celé té válce a proti podpoře té války, proti dalšímu zbrojení a podobně. To je prostě nadpoloviční většina Němců podle průzkumů. A tahle její výzva plus demonstrace, kterou potom dělala, tak se nesetkala, ale na politický úrovni i v té straně Die Linke s moc velkým pochopením. Takže co vím, tak Sára Wagenknecht oznámila, že uvažuje o založení nový politický strany. Takže to je moje odpověď, to, že Německo je vazalem USA, tak to není žádným tajemstvím, to tak prostě je. Vzpomeňme si jenom na rok 2014, na obrovský skandál, kdy americká NSA odposlouchávala celý kabinet Angely Merklové, včetně jí samotný a všechny vlastně majitele, generální ředitele a podobně vysoce postavené lidi v německých koncernech. No a když to prasklo, tak Merklová nad tím mávla rukou a v podstatě řekla, vždyť jsou to přátelé. Takže to jenom k tomu. Tak, vážení a milí posluchači, já dám ještě, máme tři minutky, Jirko, tak... Oni to jsou obrovský přátelé. Jo. Já jsem hlavně zvědavý, co vyleze ještě z těch spisů toho Jacka Teixeira, který vlastně je podezřelej z toho úniku těch zpravodajských spisů, kde se vlastně hovoří o tom, že Amerika měla kde koho napíchnutýho. V mainstreamu se dokonce objevují i takový články, že třeba iPhony, jo, pomocí nějakého izraelského nástroje sledovacího lze nebo šlo, jo, prostě tak nějak hacknout a odposlouchávat a sledovat aktivity, nahrávat okolí a tak dále, prostě úplně neuvěřitelná zpravodajská činnost, která se odehrávala teda údajně i v České republice, jo, vedle dalších jakoby top zemí, jako je Saúdská Arábie, Albánie a tak dále, Bulharsko, tak tam byla i Česká republika, takže uvidíme, co všechno ještě jakoby na nás vypluje z toho moře, prostě za ty odpadky, jo, jak to moře vyplaví občas ten bordel, tu špínu, takže uvidíme, co vyplaví tady v těch amerických spisech všechno, ale to si necháme teda na jindy. Takže přeju všem posluchačům krásný a ničím nerušený večer a hezký víkend a věřím, že se brzy zase uslyšíme. Vážení a milí posluchači, ode mě je to pro dnešek ze studia Berlín také vše. Já vám děkuji mockrát za pozornost, za vaše telefonáty a SMSky a ve středu při pravidelných zprávách Geopolitan se s vámi opět těším na slyšenou. Jirko, pěkný dobrý večer také tobě. Tobě taky díky.